pravda? Rubin země, nebojte se, vy jste parta, pomáte nás. Žalasny jsou nakažlivé. Vítáme vás. Hej! Jsou tam, kde jsou, se školkou. Kde jsme? Zbývá si! A proč, mámo? Stejné oči. Slzák plavou. Kleknout! Já si klekat nebudu. No, před ním bys měl. Je to pirát, jehož se všichni piráti bojí. Noční můra všech. Ten jemuž říkají Černovous! Hey! Jak stát důvodný, jak zákon ctít. A jak se mu pán může i smát. Důvastu neje. Poklad je v ní a chlap ten malou cenu má. Jsou tam, kde jsou, jak ovce jdou. Rubin země, nebojte se, vy jste parta, pomavte nás. Zpívejte svýmu pánovi, kluci zdále.